zemědělství dochází ke zvýšeným nárokům na přepravu různých vzdáleností. Určitých ročních dopravů. Tradiční způsob dopravy je už nevýhodný. Ložní operace, to je nakládka a vykládka, spotřebují až 60% času. Proto se stále více uplatňuje autotraktorový dopravní systém, využívající speciální automobilové i traktorové nosiče. Jednoramenní systém automobilového a traktorového nosiče, který vyvinuli podniky VHJ strojních a traktorových stanic a opraven zemědělských strojů, svou unifikací zaručuje následující výhody. Vysoká pohotovost k provedení přepravního úkonu v důsledku snadné a rychlé výměny kontejneru. Variabilita systému, kterou umožňují různé modifikace kontejneru. Snížení času nakládacích operací na 20% a v důsledku toho zvýšení dopravní výkonnosti nosiče podle podmínek až o 50%. Úsporu vozidel a řidičů. Zlepšení pracovních podmínek obsluhy. Řidič nemusí opouštět kabinu. Snížení spotřeby lidské práce na přepravovanou tunu materiálu. Snížení znečištěných veřejných komunikací. Možnost vzájemného využití automobilových i traktorových nosičů. Snížení devastace povrchu polí s dalšími pozitivními dopady na zpracování půdy a na biologickou aktivitu porostů. Dobrých výsledků z ověřovacích zkoušek připravila strojní a traktorová stanice Národní podnik Okřínek do výroby nosič kontejneru na nákladním automobilu Lias, který má sklopné rameno, hydraulické zařízení, uchycovací a jistící prvky. Sklopné rameno se skládá z předního, prostředního a zadního dílu, které jsou vzájemně kyvně spojeny čepy. Přední díl ramene má v horní části hák pro uchycení kontejneru. Hydraulické zařízení se skládá z čerpadla a magnetického čističe, plnoprůtokového čističe a 4 dvoučinných přímočarých hydromotorů. Hydraulické zařízení spolu s třídílným sklopným ramenem slouží pro manipulaci s kontejnerem, to je natahování a sundavání kontejneru. Uchycovací hák jistí kontejner v natažené poloze do všech stran. 2 pevné háky v zadní části sklopného ramene jistí kontejner dopředu a nahoru. Vidíte nakládání a skládání v reálném čase. Traktorový nosič kontejneru vyvinutý strojní a traktorovou stanicí Opava je zhotoven z hraněných profilů s odpruženou nápravou a odpruženým závěsem. Sklopné rameno je sestaveno z teleskopické části a výkyvného ramene, které je s rámem podvozku a teleskopickou částí kyvně spojeno čepy. V horní části výsuvního dílu ramene je umístěn hák k uchycení kontejneru. Hydraulické zařízení nosiče je připojeno rychlospojkami k vnějšímu hydraulickému okruhu traktoru. Pohyb výsuvného dílu teleskopické části ramene je zajištěn dvoučinným přímočarým hydromotorem umístěným uvnitř ramene. Ke sklápění ramene slouží 2 dvoučinné přímočaré hydromotory, které jsou uchycené po stranách koncové části teleskopického ramene a upevněné přední částí rámu podvozku. Maximální úhel sklápění a stabilita návěsu při manipulaci s kontejnerem je zabezpečena opěrou v koncové části rámu podvozku nosiče. Všechny hydromotory jsou řízeny šoupátkovými elektromagnetickými rozvaděči z kabiny řidiče. Pro
nakládání a skládání i sklápění musí být traktor vybaven hydraulickým systémem a závěsem pro přívěs. Napájecí kontejner, který slouží k napájení mimo stáj soustředěného skotu. Je to zásobník vody vybavený po obou stranách napaječkami. Přívod vody k napaječkám je samospádem a je ovládán uzavíracím ventilem. Stav vody v zásobníku ukazuje vodoznak na zadní části kontejneru. K přikrmování volně pasoucího se dobytka jadrnými krmivy slouží příkrmový kontejner. Kontejner nakrmení objemné píce. Boční stěny jsou ve spodní části sklopné a vytvářejí žlab pro odběr píce. Kontejner kapalných hnojiv a chemických postřiků s promícháváním. Promíchávání zajišťuje čerpadlo poháněné dvoudobým benzínovým motorem. Obsah zásobníku 8,4 desetiny kubického metru. Přináší 30% úsporu použitých směsí. Vylučuje prostoje dopravních prostředků. Zvyšuje výkonnost postřikovačů. Kapalných hnojiv a chemických postřiků se s úspěchem používá na polním letišti při postřiku letadlem. Traktorové nosiče kontejneru lze úspěšně použít při senážování. Traktorový kontejnerový systém umožňuje propojení polních prací se silniční dopravou. Například traktorový nosič kontejneru zabezpečuje přepravu na okraj pole, kde kontejner předává automobilovému nosiči. Kontejner na přepravu dobytka. Prostor pro dobytek je téměř uzavřená, oplechovaná konstrukce. Ke snížení nebezpečí zranění zvířat při dopravě je prostor kontejneru rozdělen na tři části. Zadní stěnu tvoří dvoukřídlové dveře. Kontejnerový systém umožní i další rozšíření tohoto způsobu manipulace.
kontejnery na odpočinek, šatny, jídelny, na opravářské dílny i kontejnery na přepravu včelínů. Využití systému není omezeno pouze na zemědělství, neboť jeho přednosti lze uplatnit i v dalších odvětvích národního hospodářství. Výrobu kontejnerů pro potřeby resortu Ministerstva zemědělství a výživy zajišťují podniky výrobní hospodářské jednotky strojních a traktorových stanic a opraven zemědělských strojů v rámci vědecko-výrobního sdružení výrobců zemědělské techniky s jednotným zemědělským družstvem Podhoran.